Středeční jednání nového zastupitelstva města Chebu se vyznačovalo místy dusnou atmosférou. Přes 4 hodiny trvající zasedání nakonec určilo kompletní vedení města. Kulturní centrum Svoboda hostilo ve středu 12. listopadu pokračování přerušeného prvního jednání nového zastupitelstva. Vítěz voleb Volba pro město Alternativa nakonec ve vedení města nezasedne. Měsíc trvající jednání stran vyústila v koalici 3 stran ČSSD, ANO a KSČM. Ty disponují celkem 15 mandáty ve 30členném zastupitelstvu a spoléhají se na hlasy sdružení ODS a nezávislých kandidátů. To není součástí koalice a má 4 zastupitele. Tak dostali jsme podporu, kterou jsme očekávali v rámci volby starosty. Myslím si, že ať už koalice si řekla své, tak opozice také. A já doufám, že rozpory, které vždy takové volby přináší, tak se podaří budoucí prací zase zahladit. Při tajné volbě starosty představila svého protikandidáta také VPM Alternativa. Byl jím lékař Ilja Horník, ve volbě ale získal 19 hlasů Navrátil. Lídr VPM Miroslav Plevný poblahopřál novému starostovi ke zvolení a deklaroval, že se budou chovat jako konstruktivní opozice. K tomu, že se novému vedení města bude dařit naplňovat již schválenou koaliční dohodu, starosta uvedl. 16 hlasů je těch, které rozhodují zastupitelstvo a zaznělo, že máme 19. Věřím, že budeme mít velkou podporu. Navíc i v rámci koaličních vyjednávání s ostatními stranami jsme nacházeli obrovský průnik těch programů, takže věřím, že ty společná témata se najdou a že nepřeváží jenom ty osobní antipatie, které možná můžou vést k vykopání příkopů. Věřím, že budeme prosazovat program náš bez velkých problémů. Funkci prvního místostarosty v tajné volbě poté získala 19 hlasy Daniela Seifertová za hnutí ANO. Volbě druhého místostarosty, na kterého byl navržen poslanec za KSČM Pavel Hojda, předcházela delší rozprava. Vyjadřovali se také zástupci veřejnosti. Vícekrát zaznělo, že se nejedná o osobní antipatie, ale o symboly a ideje, které jsou se zvolením zástupce KSČM do vedení města spojeny. Opoziční poslanci se tajné volby odmítli zúčastnit. K nim se přidal i zastupitel za ODS Jaroslav Kočvara. Pavel Hojda získal 17 hlasů a tím se stal druhým místostarostou města Chebu. Zastupitelé poté zvolili zbývající členy rady města Cheb, kterými se stali za ČSSD Eva Horná a Martin Kroupa, za KSČM Jan Votruba a za ANO Filip Kadlec, Leoš Horčička a Zdeněk Hrkal.